Vážení spoluobčané, vážení zastupitelé, já ještě tady jednu věc musím projednat a ta je důležitá projednat, spíš sdělit, že jsme se dohodli jenom tady, když řeknu, v představenstvu nebo na radě, když jsme promýšleli, takže stanovení dalšího termínu příštího zastupitelstva obce se předpokládá 3. března 2016. To je jedna věc. A už je půlnoc. Já si myslím, že tato schůze vejde asi do dějin obce Kostelec u Holešova. Možná, že se to, možná, že příští bude potřebné si vzít svačinu a bude ještě delší. Já nevím, nebo my přerušíme a bude na dva dny, nebo nerovem musí odhadnout, co může být. Vážení spoluobčané, závěrem mě dovolte, ještě musím říct jednu věc. Návrhová komise na příští, na toho 3. března, předpokládám, navrhuji Roj Zahradil, Petr Žůrek, Radoslav Pospíšilý, ověřovatelé zápisu Balner Zdeněk a Zdeňka Zavěřilová. A to by byly asi poslední mé slova. Dovolte, abych vám poděkoval za trpělivost. Věřte, že není jednoduché takovouto schůzi řídit, která má tolik bodů a tolik různých námětů. Není to jednoduché. Věřte, že ne, je dobrá schůze a já si myslím, skutečně to potom se domluvíme jinak. Ať je možná raději častěji a je tam zařazený 8 bodů a ne jednou za 3 měsíce. Jestli někdo přijde s takovýmto návrhem, proto říkám, že 3. března. Ale pokud budete cítit, a zase, aby to nebylo, že máme předem všechno předjednané, řeknu vám, že mnohdy to o tom je politika, že to musí být předjednané. Pokud to není předjednané a teď to tady bude jak noty na buben, že každý zvedá a neví, proč tak zvedá, takže se předjednají věci, že si řekneme, toto je náš záměr, toto je náš směr, toto chceme dělat a zase naopak, tady 10 zvedne ruku, 5 nezvedne ruku a obráceně, prostě nespolupracujeme a teďka můžeme si říkat koalice, opozice, dobře, jsme všichni z Kostelce, tak nedělejme to tak, ale musíme se, podívejte, na něčem se musíme zhodnout. Řeknu vám to tak, že o tom je politika, že bohužel i na takovéto nízké úrovni a já se vrátím jenom k té školní kuchyni. Je nás 10, ta hlasovalo pro ní 8, 2 hlasovali proti nám a my jsme to prosadili a já bych, jistě bylo o tom spoustu debat a myslím si, že jsme udělali dobře. Samozřejmě, že se najdou lidi, kteří řeknou, že to jsme udělali špatně, že to tak udělali nemělo a tak bych mohl pokračovat dál. Je to tak. Já bych vám chtěl popřát klidné svátky vánoční a chtěl bych jich popřát i sobě. Taky. Chtěl bych i, podívejte, i to, co tady zaznělo, věřte, já vím, že nebudeme dobře spát nikdo, po takové schůzi se těžko spí, aby člověk nad tím přemýšlí. A vím, že říkají, že se špatně usíná a špatně spí, ale až se z toho vyspíme, nemračme se na sebe a zkusme najít k sobě vztah vzájemné spolupráce a tolerance. Jestli může se stát, já neříkám, že ne, nikdo není svatý a já vám řeknu, každý má svůj nějaký projev. A když já mám projev, že mluvím hlasitě, manželka mi někdy říká, nekřič. A já jsem zvyklý ze školy, já jsem tam byl 26 roku a když takto mluvím, tak bych musel slyšet i ten poslední. Takže je to určitý projev. A když si vezmete našeho premiéra, který bude mluvit k vážné a k velmi vážné věci, tak má takový špatný možná návyk, zlozvyk nebo něco, že po třech větách se usměje. A je to dost závažná třeba věc. Je to jeho projev a za to ho nikdo nemůže odsuzovat. Takže pokud se vám mé vystoupení v určitém okamžiku zdálo být nějak nevhodné,
tak se vám za to omlouvám, i když věřte, že vnitřně jsem to tak necítil. Přeju vám ještě jednou pěkné prázdniny, do nového roku hodně štěstí, zdraví a vidím tady změnu, že na zastupitelstvo chodí spoustu lidí a když jste vydrželi do půlnoci, tak to vystoupují obdiv a poděkování. Mějte se pěkně a přeju vám dobrou pozdravu.